lidi, čau, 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 jak se vám dýchá, tenhle ten kejchá, tak ho dejte testovat. Co ty cukroušku, nedej si roušku, protože ta jediná v téhle době pomůže. A co ty, táto, vem respirátor, nebo dej si roušky 2. Je to tu krize, nejsou peníze, ale já budu tunelovat dál, dál, dál. Moc mě to mrzí, že vy jste v dluzích, hlavně, že já jsem stále král. Že krachujete, že je doba smutná, že se Karel IV. Ve svém hrobě obrací. Ho je mi jedno, je mi to chutná, ať si národ krvácí. Tebe si koupím, prostě si jednoduše podplatím většinu, tohle si vezmu, tohle vyloupím, a kdo mě viděl příčinu, že tě to bolí, že chceš to vrátit, jenže tohle právo jsem už taky odebral. Ty jsi mě vybral, ani ses neptal, tak si teďka nestěžuj. Ty jsi mě vybral, ani ses neptal, tak si teďka nestěžuj. Ty jsi mě vybral, ani ses neptal,